energie A oběhu vlastně těch teplných elektráren. Takže my teďka vlastně principem toho Rankinova oběhu, o kterém budeme hovořit za chvíli, tak je vlastně přeměna tepla na elektrickou energii. A děje se to tak, že teplo se přemění nejdřív na práci a ta práce se přemění na elektřinu. Takže tohle by mělo být asi víceméně jasné. A když tady mluvíme o tom, že přeměňujeme teplo, na práci nebo na elektřinu, tak je jasné, že si něco musíme říct nejdříve o výřevnosti spalin. Tak a s tou výřevností, nebo s výřevností spalin, spaliv, pardon, tak souvisí dva pojmy, spalné teplo a výřevnost. Oni jsou do značné míry jako hodně podobné, ale liší se jednou nianci. Takže když se na to podíváme, tak obě dvě ty veličiny vlastně charakterizují, kolik tepla získáme Jednotkovým spálením toho daného paliva. Takže úplně nejlepší, když budete něco počítat, tak rozhodně doporučuji používat kilogramy. Přestože to budou plynná paliva, tak ty kilogramy jsou prostě nejlepší. Je to z toho důvodu, že kilogram je prostě vždycky kilogram a nemusíte přemýšlet nad tím, že plyn je slačitelný, že může mít hustotu a tak dále. Protože vidíte, že samozřejmě. Spalné teplo i výřevnost se mohou vyjadřovat i v metrech krychlových, nebo na metry krychlové, tak, na metry krychlové, anebo na normální metry krychlové. To je tady tohle úplně vzadu na konci tady toho červeného řádku i toho druhého červeného řádku. A asi by vám mělo být jasné, že v případě těch plynných paliv jsou s, těmi metry krychlovými trošku problémy, že jo? protože není metr krychlový jako metr krychlový, záleží totiž na tlaku. Je jasné, že když budu mít zemní plyn o tlaku 200 kPa a 20 megapaskalů, tak při tom vysokém tlaku se samozřejmě toho metru krychlového, toho plynu vleze víc, jinými slovy, ta výřevnost, to spalné teplo bude jinačí. Když budete pracovat s kilogramy, tak tohle neřešíte. Jo, takže proto vlastně, a, se pokuste vždycky pracovat a, s tím jednotkovým množstvím vyjádřeným na kilogramy. Tak a teď, když si přečteme ty definice, tak vlastně podívejme se třeba na to spalné teplo nejdříve. Takže spalné teplo je množství tepla, které se uvolní dokonalým spálením jednotkového množství paliva, to je jasné, a stechiometrického množství kyslíku. Stechiometrické množství kyslíku je právě takové množství kyslíku, které stačí k tomu, aby dokonale to palivo zhořelo. Co to je dokonale a nedokonalé, vysvětlíme za chviličku, ale prostě je to nějaké ideální množství kyslíku, které se přidá k tomu jednotkovému množství paliva. A Kromě toho, že obě složky mají na počátku teplotu 25C, tak to důležité je schované v té poslední větě. Protože pokud počítáme spalné teplo, tak vlastně předpokládáme, že pokud ty spaliny obsahují vodní páru, tak ta vodní pára skondenzuje z plynu zpátky na kapalinu. Jinými slovy, vlastně já, když spálím palivo, tak získám nějaké to teplo spálením toho paliva. Kuť ty produkty toho spalování obsahují vodní páru v plyné podobě, vodu, vodní páru, tak já tu vodu skondenzuji. A mělo by vám být jasné, že když skondenzuji plyn zpátky na kapalinu, tak vlastně té látce musím to teplo sebrat, že, aby mě skondenzovalo. Jo? Odeberu to teplo. A to odebrané teplo, to kondenzační teplo, tak to je vlastně nějaké další teplo, které musím přičít k tomu teplu, které se získalo spálením toho paliva. Takže to je spalné teplo. To, co získám tím spalováním, tou chemickou reakcí, plus to kondenzační teplo, když skončím tu vodní páru, která se v těch spalinách nachází. Na rozdíl o té výhřevnosti, vlastně když se podíváte, ta definice je skoro stejná a liší se pouze jenom tou poslední částí, a sice, pokud to tím spálením vzniknou vlastně v nějaké produkty a vodní pára, tak ta vodní pára se nechá v tom plynném stavu. To znamená, nebude kondenzovat. Jo, takže to, jaký je rozdíl mezi spalným teplem a výřevností, spočívá pouze jenom v tom, jestli vodní pára zůstane jako plyná, anebo se skondenzuje. Takže z toho by vám mělo vyplývat, že platí ten vztah, který je tam dole modře, a sice, že vlastně to spálné teplo je vlastně výřevnost plus to měrné skupenské teplo vypařování za předpokladu, že tam nějaké ty uh, molekuly té vody v tom plynném stavu jsou. To znamená, je tam prostě nějaká ta vodní pára. A to kří vlastně jenom vyjadřuje, jaký je poměr těch plynů té, té vodní páry vůči nějakému jednotkovému uh, množství toho paliva, které vlastně do toho vstupuje. Jo? Takže tam, když se podíváte, pak je větší, menší, větší uh, rovno HU, takže to samozřejmě platí v případě, kdy tam uh, produkty toho spalování buď to tu vodní páru obsahují, nebo neobsahují. Myslím si, že to je takový selský rozum, že by to mělo být víceméně jasné. Tak a obvykle se pracuje teda s tou, s, s tou výřevností, protože už jste slyšeli výřevnost, pelet dřevěných, výhřevnost, benzínu a tak dále. Takže na tomhle slajdu trošku jenom pro ilustraci, abyste věděli, kolik to tak číselně vychází ta výhřevnost. Takže je docela dobré si pamatovat, že vlastně benzín a motorová nafta a zemní plyn tak jsou si co do té výhřevnosti vlastně velice podobné a bavíme se zhruba o nějakých 45 megajoulech na kilogram toho daného, toho daného paliva. Jo, už když srovnáme benzín a naftu, je dobré si uvědomit, že není úplně dobrý nápad to vyjadřovat na litry, protože samozřejmě benzín má jinou hustotu než nafta, takže jak začnete toho montovat ty litry, tak vlastně se v tom začnete ztrácet. takže proto ideální právě na ty kilogramy, jako tady vidíte. Tak, dřevo, nějaký průměr, 16 MJ na kilogram, samozřejmě záleží, jestli mám dřevo měkké, jestli mám dřevo tvrdé, jestli je to smrk, borovice, nebo je to nějaká olše. Záleží samozřejmě také na tom, jestli to dřevo je suché, jestli bylo vysušené nebo jestli je čerstvé, protože to je do té výřevnosti samozřejmě se tohle velice výrazně promítá, protože samozřejmě pokud to píte doma v krbu třeba nějakým čerstvým dřevem, tak část toho tepla, která vznikne spalováním toho samotného dřeva, té budničiny, tak se musí použít i vlastně na vypaření té vody, která je v tom dřevě obsažena. Pak tam vidíme líh, etanol, takže tady určitě někoho napadne, že vlastně to se bude souviset s palivem E85, protože E85 to je vlastně 85% technického líhu plus 15% obyčejného benzínu, takže existují nějaká motorová vozidla, většinou s upraveným samozřejmě motorem, která jsou schopna tady tohle palivo E85 spalovat, takže zároveň se podíváte, tak ono to trošku vysvětluje vlastně ten, ten princip, že? protože když přijedete k na benzínovou stanici, tak vidíte E85 je vždycky levnější než benzín. No samozřejmě, že je levnější, protože když se podíváte, tak výřevnost toho lihu je také nižší. Že jo? Takže prostě ono to opravdu dává smysl, že já sice koupím levnější palivo, ale získám méně energie tím spálením. Takže prostě je to jakési rovnováze. Tak dále tam pak vidíme uhlí, ať už hnědé nebo černé. Vidíte, že ten rozpěl je poměrně velký. Na té kvalitě toho uhlí se samozřejmě ta výřevnost jako hodně podepisuje. A určitě platí to, že vlastně Česká republika má teda zdroje, zejména toho hnědého uhlí, to černé uhlí moc nemáme, něco na Ostravsku, nějaké dětmarovice a tak dále, tak tam nějaké zdroje toho černého uhlí jsou, ale více méně se bavíme o tom, že Česká republika, severní Čechy a tak dále, tak má zejména to hnědé uhlí a to navíc ještě to méně kvalitní, jo? takže prostě bohužel ta výřevnost toho hnědého uhlí je řekněme na těch 10 megajoule na kilogram, protože ona je to taková jako hlína, která hoří, když se to takhle trošku s řekne. Bohužel, prostě to černé uhlí je, je, jako o omezeném jenom množství. Tak a pak, když se podíváte, tak samozřejmě vodík, to je takové palivo možná v budoucnosti, uvidíme, jak se to samozřejmě dále vyvíjí. Ono existuje hodně jakoby nějakých teorií, jak ten vodík se bude promítat do nějaké dopravy a tak dále. Každopádně vodík má výrazně větší tu výřevnost než benzín, nafta nebo ten zemní plyn, ale samozřejmě s tím vodíkem souvisí zase další, další nějaké, a problémy. Tak, tady máme stechiometrické spalovací rovnice, takže to jsou vlastně nějaké základní rovnice, pomocí kterých probíhá to spalování. Já tady můžu vlastně něco jako napsat, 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 tomu i na tabuli, ty rovnice vypadají tak trošku strašidelně, aby někdo měl pocit, že se musí učit ty rovnice na spaměť, určitě ne. Vlastně to, co je potřeba si s tou odnést, tak spočívá v tom, že my víceméně v těch palivech máme tři prvky, které jsme schopni spalovat. Uhlík, vodík a síru. Jo, to jsou vlastně ty základní, uh, základní prvky, které jsou spalitelné, ať už se bavíme o benzínu, to jsou uhlovodíky, nafta, jak by zemní plyn, plyn je metan, to znamená CH4, zase to máme na, tom, uh, na té tabuli napsané, no a ta síra je tam zejména samozřejmě z důvodu toho uhlí, protože síra je zejména, zejména v uhlí. Tak a pokud se tady budeme bavit o to spalování, tak určitě každého napadne, že prostě když vezmu uhlík a přidám k němu nějaké okysličovadlo, kyslík, že jo, tak mě v ideálním případě vznikne oxid uhličitý a uvolní se mi nějaké teplo, že jo, plus nějaké kvě, které já prostě chci použít. Toto je varianta takzvaného ideálního spalování. Ideální spalování znamená, že výsledkem, produktem toho spalování, to znamená to, co je na té pravé straně, tak jsou už dál nespalitelné věci. Látky. Takže tady vidíte, je tady oxid uhličitý, oxid uhličitý je nehořlavý plyn, to znamená, tohle je dokonalé spalování, protože jsme získali produkt, který už nemůžeme dále spálit. Ale samozřejmě, dokonalé spalování je bezvadné, ale ne vždycky k němu dochází. Takže určitě někoho napadne, co když zase vezmu to stejné, to znamená uhlík a kyslík, ale vznikneme z toho oxid uhelnatý, to znamená CO. Určitě to může nastat a nastává to. Asi bychom to měli trochu srovnat, že jo? takže dvojku tady a dvojku tady a mohlo, mohlo, by to vycházet. Takže toto je příklad nedokonalého spalování, protože jsem dostal oxid uhelnatý, který je teda samozřejmě jedovatý, ale je spalitelný ještě dále. Jo? Takže vlastně toto můžu dále spálit, to znamená, tohle je příklad toho nedokonalého spalování. Pak tam vidíte na té tabuli Vodík, takže vodík asi zase každého napadne. Přidám k tomu kyslík a dostanu v ideálním případě vodní páru plus zase nějaké to teplo. Asi nic překvapujícího to nebude. Určitě můžu zase docházet k nějakým variantám toho nedokonalého spalování. No a když vezmu síru a přidám k tomu kyslík, tak zase oxid řičitý plus teplo, což je tam uvedené i na tom, na tom slajdu. Jo, takže to jsou ty základní uh, stechiometrické spalovací rovnice. Je potřeba si z toho odnést asi, asi tady to, co říkám. A ono je to pak vlastně vysvětlené na tom následujícím slajdu. Takže když se podíváte, vlastně, tak tady je to naroubované na výfukové plyny spalovacího motoru. Takže představte si, že mám spalovací motor, zářivý nebo znětový, a vlastně to, co já do něho dávám, tak je palivo. To jsou nějaké uhlovodíky, takže ať už je to benzín, že oktán a tak dále. Takže to je to tím obecným zápisem HC, uhlovodík. A musím k tomu přidávat samozřejmě kyslík. Akorát, je ten kyslík tomu nejsem schopen přidat. Pouze a jenom jako kyslík, ale ten kyslík tam přidávám jako vlastně vzduch. Jinými slovy, vlastně já do toho spalovacího prostoru dodávám kromě toho kyslíku také dusík, a toho dusíku tam dodávám více než toho kyslíku, že jo? Protože zase, vlastně, když si představíte, nebo si, jaká je jaké je složení vzduchu, tak vlastně já tady ke každé molekule toho kyslíku přidám zhruba 3,7 molekul ještě dusíku. Jo? A v ideálním případě, pokud se bavíme o dokonalém spalování, tak ten dusík jenom projde, ale neúčastní se vůbec toho spalování. To znamená, já do něho strčím na levé straně do té reakce N2 a zase mě N2 vypadne. To je ideální stav. Bohužel nedokonalé spalování, jak vidíte tam na tom, na tom slajdu dole vlastně, tak vede k tomu, že vznikají takzvané NOXy, se říká. NOX. NOX. A tohle jsou vlastně oxidy dusíku, Má se na mysli zejména teda oxid dusnatý a oxid dusičitý, ale může to být i oxid dusný a nějaké další, které připadají v úvahu. A toto je věc, co si spousta lidí jako neuvědomuje, že vlastně tohle vypadá tak nějak neškodně, že jo? Prostě tak dusík, to je tady okolo nás, to dýcháme, tak to asi úplně nebude problém s kyslíkem, když si to s kamarádí. Opak je pravdou, jo? Opak je pravdou, oxid dusnatý i oxid dusičí, tak to je jedovatý plyn pro člověka. To znamená, že tam jako to významnou roli zasahuje do vlastně jakoby fungování organismu. A ten oxid dusičitý souvisí také s kyselými deštěmi. Jo, protože ty kyselé deště jsou hlavně teda záležitostí oxidu dusičitého. Ten tady máme. Ale i toho oxidu dusičitého. Jo, takže ty oxidy dusíku jsou prostě problém a dneska samozřejmě za chvilku si zase řekneme, jak to s tím, jak to s tím přesně funguje v těch spolovacích motorech jsou proti tomu nějaké emisní systémy, které se snaží vlastně poprat tady s tímhle, aby k tomu nedocházelo. A ta, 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 ten problém, vlastně, který tady vzniká, spočívá v tom, že pokud během toho spalování, během té šipky vlastně, dochází v tom spalovacím prostoru k vysokým teplotám, tak za těch vysokých teplot se právě ten dusík rád s kamarádí s tím kyslíkem. Takže čím vyšší teplota spalovacího prostoru, v tom spalovacím prostoru, tím větší pravděpodobnost, že mě budou vznikat tady ty takzvané NOXy. Jo, takže to pak souvisí s nějakým katalyzátorem, s nějakou metodou SCR, s nějakým AdBlue, ono to tam je na nějakém dalším slajdu řečené, takže to pak ještě tam jednou vysvětlím, abyste měli nějakou představu, co to vlastně znamená. Jo? Takže to máme, to máme tady toto, to, to znamená uvědomit si, že vlastně do toho spalování dáváme teda ne kyslík, ale přímo ten vzduch. Pokud máme dokonalé spalování, tak nám ten dusík jenom projde, jak jsem říkal, vodní pára, bezvadný, oxid uličitý, taky dobrý, Akorát, že samozřejmě oxid uličitý ten deska nikdo nemá rád. Že? Protože přestože oxid uličitý je nejedovatý plyn pro zdraví člověka, to není problém, tak je to skleníkový plyn. To znamená, přispívá k globálnímu oteplování a všechen teďka ten boj, díl, zvyšování emisních norem a tak dále, elektromobilita samozřejmě v návaznosti na to, tak to všechno souvisí vlastně s tím oxidem uličitým. Protože oxid uličitý to je tři atomový plyn, že jo? uhlík a dva atomy kyslíku. A tři atomové plyny mají takovou blbou vlastnost, že vlastně oni jsou schopni pohlcovat část tepelného záření, které tím plynem prochází. Takže kyslík a dusík, to jsou dvouatomové plyny, ty se chovají inertně, takže tepelné záření tím projde, nic s tím neudělá ale tři atomové plyny, takže typicky oxid uličitý a vodní pára ještě více, tak vlastně se chovají tak, že pokud přesně prochází nějaké tepelné záření, tak část toho tepelného záření tyto plyny do sebe pohltí. Jinými slovy, tím pohlcením samozřejmě zvednou svoji teplotu a to souvisí s tím, že se ta atmosféra pořád ohřívá a ohřívá a ohřívá, protože vlastně to záření, které emituje povrch zemský povrch, tak vlastně se částečně pohlcuje v té atmosféře, nedokáže se vyzářit vlastně zpátky ven do toho vesmíru a to způsobuje to, že každý rok, každou nějakou dobu prostě slyšíme nebo vidíme nějaký titulek, zase o půl stupně se někde něco zvedlo. Jo? Takže ten, ten oxid určitý prostě uh, je nežádoucí a snažíme se mu vlastně samozřejmě zase nějakým způsobem uh, vyhnout a nějak ho eliminovat. Tak, takže to máme, to máme to dokonalé spalování. vidíte, že i výsledkem toho dokonalého spalování může být kyslík. Jo? Já tam prostě musím strčit toho kyslíku víc, že jo? a nějaká ta molekula prostě jenom proběhne, nezúčastní se spalování, ale se vyběhne ven. Takže to je taky v pořádku. No a tamhle vidíte pak dole, teda to je ten větší, větší výče, to je, jsou ty produkty toho nedokonalého spalování. To znamená, vychází z toho něco prostě, co nám buď to vadí, anebo je to dále spalitelné. Obecně se tomu říká emise, ten pojem určitě znáte. A vidíte, že tam je uhlík jako takový, to znamená kouř. jedete za starou aví, nevidíte skoro před sebe, takže to jsou vlastně maličké saze toho uhlíku, které ten, ten motor produkuje. Opatření, o kterém za chviličku se trošku zase zmíním, tak je vlastně pevných částí. filtr pevných částic. Filtr pevných částic to je součást dnešních uh, moderních uh, zjetových motorů, to znamená motorů, které spalují motorovou naftu a princip je takový, že vlastně ten filtr pevných částic to je nějaké síto. A to si to prostě zachytává tady tyhle malinké částečky toho, a, toho uhlíku, to, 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 to jsou vlastně tam se říká particulate meter, takže z angličtiny jakoby nějaké prostě částice, které se dostávají a, jako produkty toho spalování vlastně do toho okolí. A ten filtr první částic je pochytá a v ideálním případě prostě jezdíte po městě, samozřejmě nižší otáčky, nižší teplota, vznikají ty saze, chytají se do toho filtru, pak vyjedete na dálnici, zvýšíte rychlost, zvýšíte otáčky, zvedne se teplota výfukových plynů a ty, ty částečky toho úlíku, ty saze v tom filtru úplně jednoduše vyhoří, prostě zhoří a je to vyřešené. Pokud se to nestane, protože prostě jezdíte pořád jenom po městě a po městě a po městě a neprošlápnete to, a nebo máte automatickou převodovku a máte nastaveno ekorežim, protože to jenom lechtáte, a nechcete to prostě pořádně tomu vosolit, tak vlastně ten osobní automobil má nějaký systém, který se s tím dokáže vypořádat. A úplně netypičtější je, že přímo buď to do toho filtru pevných částic, a nebo vlastně do toho spalovacího prostoru na konci toho cyklu, tak vstříkuje nějaké palivo a to palivo vlastně hoří v tom výfukovém traktu a způsobí to, že vlastně se tam zvedne ta teplota těch výfukových plynů, aby ten uhlík zase mohl vyhořet. Takže to máme, to máme ty saze, to je to C, pak tam je ten oxid uhelnatý, takže oxid uhelnatý už jsem říkal, ale je to jedou plyn a je samozřejmě dále spalitelný. Pak tam máme nějaké nižší uhlovodíky, samozřejmě, že spalují benzín, to jsou nějaké prostě organické látky, osmička, že jo, C8H, 18 nebo kolik to je, takže nějaké takové řetězce, určitě si pamatujete, z nějaké chemie, tím nedokonalým spalováním můžou vznikat nějaké kratší řetězce a, a to jsou vlastně také emise, potřeba si uvědomit, že vlastně oni jsou dále spalitelné ještě, takže škoda je zase pustit ven, s tím souvisí nějaký, nějaký a, EGR ventil na nějakou recirkulaci těch spalin a tak dále. Pak tam máme ty uh, oxidy dusíku, a o těch jsme se už víceméně bavili. Takže to už, to už by uh, mělo být jasné, vlastně, jak to funguje. Tak, a tady s tím spalováním teda souvisí pojem uh, stechiometrický poměr. A uh, tamhle, jak vidíte, takzvaný vlastně, uh, součinitel přebytku vzduchu, to je parametr, který se označuje písmenkem lambda, řecké písmenko lambda, součinitel přebytku vzduchu. A vidíte, že to je vlastně bezrozměrné číslo, je to poměr. Mezi hmotností přivedeného vzduchu vůči teoretické hmotnosti vzduchu, který je potřeba vlastně na to dokonalé spálení. Takže já, když se bavím o benzínu, tak na jeden kilogram benzínu potřebuju 14,8 kilogramů vzduchu. Toto je ideální stav. Prostě Když jednomu kilogramu strčím těch 14,8 kg vzduchu, tak mi to vlastně dokonale spálí. Ten, ten, uh... Vidíte samozřejmě, že. Ten součinitel přebytku vzduchu obvykle nebývá přesně roven jedné, ale bude typicky větší než jedna, ale může být i menší než jedna. Takže se podíváme do té tabulky, tak pokud spalujeme kusové uhlí, tak součinitel přebytku vzduchu je 1,5 až 2. Je to samozřejmě z toho důvodu, že to uhlí odhořívá nějak postupně, to znamená, my tam toho vzduchu musíme dávat prostě víc, hlavně, aby ho tam bylo toho kyslíku dostatek, to znamená, ten součinitel přebytku vzduchu je prostě větší než jednička. U zemního plynu vidíte, že jsme hodně blízko té jedničce, je tam trochu přebytek toho vzduchu, ale prostě jsme nad jedničkou a u benzínu se objevuje hodnota 0,98. To znamená, tam jsme naopak pod jedničkou. Ukážu na následujícím slajdu, jak to vlastně souvisí s nějakým výkonem toho motoru a s nějakými dalšími záležitostmi. Takže důležitá věc, součnitel přebytku vzduchu v ideálním případě rovno jedné. Tak a tady právě na tomhle slajdu je ukázka lambda sondy, to je to, co se nachází v tom, uh, v slajdu vlastně uprostřed. To je záležitost, která se týká zážových motorů, benzínových motorů. To znamená, že ten emisní systém většinou využívá dvě lambda sondy. Jedna před katalyzátorem výfukových plynů a druhá za katalyzátorem výfukových plynů. A ta lambda sonda, to je vlastně snímač, který je schopen měřit tu lambdu. A u těch benzínových motorů obvykle, i když dneska už to není úplně pravda, ale obvykle stačí jenom říct té řídící jednotce, jestli lambda je větší než jedna, nebo menší než jedna, nebo rovno jedna. Protože ta řídící jednotka samozřejmě se snaží regulovat ty vyfukové plyny tak, aby lambda byla rovna jedničce. Aby to spalování bylo pokud možno co nejdokonalejší. Takže to se děje pomocí té lambda sondy, která je před tím katalyzátorem a pak má ten spalovací motor nebo to osobní auto, osobní automobil ještě většinou jednu kontrolní lambda sondu za katalyzátorem, která právě slouží k tomu ověření té funkce toho katalyzátoru. No a proč ta lambda by mohla být menší nebo větší než jedna, je vlastně ukázáno na tom obrázku tady vpravo nahoře. Když se podíváte, máte, máme tam dvě křivky. Modrá, to je křivka vlastně výkonu. Takže když se brknete, tak ta modrá křivka má extrém tady, to znamená, tady při lambda menším než 1, 0,9 tady dokonce je, tak dostávám největší výkon toho motoru. Ale obráceně, když se podíváme, tak ta červená čárkovaná čára nebo křivka, tak to je křivka uh, měrné spotřeby. A měrná spotřeba, nebo specifická spotřeba tamhle je, je napsáno, tak je vlastně vyjádření, kolik paliva Typicky gramů paliva potřebujete na jednotku práce. Takže typicky je to v gramech na kilovat hodiny. Jinými slovy, to znamená, kdy ten motor vlastně pracuje nejekonomičtěji, nejú, nejúsporněji. A zase vidíte, že ta křivka má extrém při lambdě trošku větším než jedna. Takže vlastně ta lambda rovná se jedna je jakýsi kompromis mezi tím výkonem a tou spotřebou. Jo, takže ono se to snaží vlastně regulovat na tu hodnotu té lambda rovná se jedničky. No a tady pak ještě dole, vpravo, tak je průběh vlastně emisí, které vychází z toho spalovacího motoru, takže vidíte, je to v závislosti právě na tom součiniteli přebytku vzduchu a u toho zážejového motoru nás zajímají vlastně jo, nespálené uhlovodíky, NOx a oxid uhelnatý. Takže mám tam tři křivky a tady vlastně vidíte, jak to vypadá. Když mám lambda rovná se jedné, to znamená mám pokud možno to ideální spalování, tak jsem s oxidem uhelnatým a s těmi uhlovodíky na nízkých hodnotách, jsem v podstatě v tom minimum, že jo? akorát mám problém s těmi NOxy. Takže na to, aby se ten emisní systém, systém s tím porval, tak se používá katalizátor výfukových plynů. A tady se tady bavíme o takzvaném třícestném uh, katalizátoru. Akorát ten český název třícestný je takový zavádějící, protože někdo by si mohl říct, tak třícestný znamená, že tam jsou tři cesty, ono to běží část tam, část tam, část tam. Ono je to je jenom nesprávný překlad toho anglického three-way. Catelist, jo? To znamená znamená, jakoby správně jsme říkat trojčinný, protože tam se dějí tři vlastně procesy současně. A ty tři procesy pochopitelně je likvidace oxidu dusíku, likvidace těch nespálných ulovodíků a likvidace toho oxidu helnatého. takže takhle to funguje v případě toho zážehového spalovacího motoru, to znamená motoru, který spaluje benzín a je vybaven tím tří uh, trojčinným uh, katalyzátorem. No a tady na tom následujícím sladu je pak ukázka toho, jak to vypadá v případě znětového motoru. To znamená, to je motor, který pracuje podle sabatova cyklu, tam ten byl, že otuv cyklus, ten benzínový, takže tady máme znětový, který pracuje podle sabatova cyklu a samozřejmě je potřeba si uvědomit, že vznětový motor je odlišný od toho zážehového. Nejenom tím, že prostě tam není zapalovací svíčka a že se tam stříkuje palivo přímo do nějakého vzduchu, který je ohřátý na vysokou teplotu, ale vlastně i způsobem řízení toku toho paliva nebo té směsi. Protože benzínový motor má škrtící klapku v sání. A ta škrtící klapka to je něco, co se tam umí otevírat a zavírat a podle toho vlastně řídíte množství té e, směsi, která proudí do toho spalovacího prostoru. Znětový motor žádnou škrtící klapku nemá. To znamená, že vlastně do toho spalovacího prostoru se přivádí pořád stejné množství vzduchu, které je samozřejmě uměrné těm otáčkám toho motoru. A ta řídící jednotka toho znětového motoru používá vlastně kvalitativní regulaci. A kvalitativní znamená, že ona podle toho jízdního režimu vstříkuje do toho spalovacího prostoru, do toho vzduchu vlastně nějaké určité množství paliva, a jestli jedete někde po rovince, po městském okruhu typický, že jo, tam se jen tak popojíždí, tak prostě potřebujete jenom málo paliva, pokud jedete po dálnici, potřebujete výkon, tak samozřejmě střikuje větší množství paliva. Jo, takže takhle funguje a, ten vznětový motor, benzínový motor má kvantitativní regulaci, protože tam vlastně principem je to, že tam má tu škrtící klapku, takže já škrtím to kvantum, ale tu kvalitu prostě držím pořád jako by konstantní. No, takže to jsou ty základní věci. A když se podíváte tak na tom grafu na té pravé straně, tak je vlastně zase závislost nějakých emisí na součiniteli přebytku vzduchu lambda. A na první pohled by vám mělo být zřejmé, že najednou u toho vznětového motoru mám hodnoty lambdy 2, 3, 4, 5, 6, kde se to tam vzalo. když u toho benzínu jsem někde 0,9 až 1,1. Je potřeba si opravdu uvědomit, že ten změtový motor prostě je odlišný. Funguje prostě kvalitativní regulací, takže on pracuje ve velké míře s daleko větším přebytkem toho vzduchu než ten benzínový motor, protože prostě opravdu stříkuje to palivo do nějakého konstantního množství toho nasávaného vzduchu. No a když se podíváte, tak zase Máme tam saze, to je ta černá křivka. Se sazem mi si poradí ten uh, filtr pevných částic, to je záležitost právě těch znětových motorů. Protože filtr pevných částic u těch benzínových motorů nemáme. Pak tam máme uh, ty NOXy, takže tam samozřejmě uh, u těch NOXů se většinou dneska používá u těch osobních automobilů, moderních osobních automobilů, tak se používá katalyzátor, který je znám pod tím, pod tou zkratkou SCR, selektivní katalytická redukce. Jo, selective catalytic reduction. A vlastně ta selektivní katalytická redukce to je vlastně navázáno úzce na uh, to, co se prodává pod obchodním označením AdBlue, je to syntetická močovina a ta syntetická močovina se vlastně do toho katalyzátoru stříkuje, tam se rozkládá na dusík a ten dusík zreaguje s těmi oxidy dusíku tak, aby vlastně na konci té reakce byl pouze jenom dusík, to znamená jenom to N2. Jo? Takže selektivní katalytická redukce udělá z NOXu jenom N2. Takže to je základní princip, proto musíte, vlastně když máte spalovací motor vznětový, a, který je vybaven tady tímhle katalyzátorem, tak otevřete víčko nádrže a máte tam dvě zátky. Jedna samozřejmě, kterou doplňujete častěji, tak je na tu motorovou naftu a modré, modrá, modrá zátka, modré víčko a tam doplňujete právě tu syntetickou močovinu, to AdBlue. A myslím si, že není úplně potřeba se toho nějak bát, protože lidé zase mají trošku jakoby, uh, k tomu odpor v mnoha případech, protože si řeknou, že prostě to je zase něco, co by se mohlo pokazit. To, samozřejmě je to něco, co by se mohlo pokazit, jo? ale víceméně prostě je to potřeba vnímat tak, že doplňujete to AdBlue jednou za 25 000 km. Jo? To znamená, opravdu prostě ta spotřeba toho AdBlue vzhledem k tomu spotřebovanému palivu činí jenom nějaký malý zlomek. Takže takhle, takhle to dneska funguje. A poslední, co tam ještě máme, vlastně také ta žlutá křivka, to jsou ty uh, nespálené uhlovodíky HC. A na to právě funguje ten uh, EGR Ventil. Protože EGR, EGR Ventil je vlastně něco, co umožní té řídící jednotce poslat část spalin zpátky do toho spalovacího prostoru. Jo, takže to je představte si, že to je nějaký jako by bypass, že část spalin se zpátky zase vrátí do toho spalovacího prostoru. Takže tohle dělá ten EGR, Ventil, Exhaust, Gas, Recirculation, asi to bude zkrátka. A hlavní myšlenka tady tohohle EGR, Ventilu, je vlastně dvojí v podstatě. Jednak, tím, že vrátím část spalin, kde jsou ty nespálené uhlovodíky do toho spalovacího prostoru, tak ty nespálené uhlovodíky můžou ještě spálit, takže je to ekonomičtější. A druhá věc je, že když část spalin vrátím do toho spalovacího prostoru, tak samozřejmě v těch spalinách je toho kyslíku už hodně málo. Jinými slovy vlastně já to spalování přiškrtím. A pokud přiškrtím spalování, že tam je méně kyslíku, tak tam dosáhnu nižších teplot a když dosáhnu nižších teplot, tak se mi tam nevznikají v takové míře ty oxidy Takže ono je to vlastně celé jako propojené takhle, takhle, dohromady. Tak, takže s tímhle, s tímhle prostě teďka budeme určitě uh, se potkávat čím dál tím častěji. Tak, pak jsou tady nějaké informace, co se týká přepočtu paliv, druhý paliv, že jsou pevná kapalná plyna, asi jasné, vysvětloval jsem, že ideální je pracovat s těmi palivy, co se týká jednotek hmotností, protože prostě normální metr rychlový je takový hodně nepraktický. Pevná paliva se skládají z hořlavin, popelovin vody, asi je to víceméně si myslím jasné, že to takhle funguje, protože prostě popel který vzniká spalováním uhlí nebo dřeva, to je to si myslím každému, každému úplně jasné. A to, že v každém tom palivu je více či méně vlhkostí, to asi by mělo být uh, také zřejmé. Tak, a tady jsme na konci této krátké prezentace, takže tady ještě je jenom poznámka k tomu kondenzačnímu kotli. Ten pojem jste určitě slyšeli kondenzační kotel to znamená, to se bavíme o plynovém kotli kotel, který spaluje vlastně zemní plyn, zemní plyn to je víceméně metan, takže na té levé straně toho slajdu tak vidíte vlastně konvenční plynový kotel. Je to prostě něco takového, že tady je nějaká spalovací komora, tady spalují ten zemní plyn, přidávám tam samozřejmě vzduch, protože potřebují ten kyslík na to hoření, že jo? A tady mám nějaký tepelný výměník. Tepelný výměník si představte úplně jednoduše tak, že to je trubka, která se takhle stočí do nějakého šneku, aby tam byla nějaká teplostměná plocha a vlastně tou trubkou protéká třeba ta otopná voda, kterou používáte na vytápění toho rodinného domu, nebo tím připravujete tu teplou vodu, abyste se nemuseli sprchovat studenou vodou. No a ten ten kotel vlastně funguje tak, že ty spaliny, které tady vznikají, což jsou vlastně takové hodné spaliny, bych řekl, protože při spalování zemního plynu vzniká dusík, oxid uličitý a vodní pára. Samozřejmě, bavíme se o tom ideálním spalování. Tak vlastně ty spaliny tady odchází spalinovou cestou ven. Oni mají teplotu 100 až 120, 140 C. Takže pokud doma máte plynový kotel, tak možná víte, že vlastně ten kouřovod nemusí být z nějakého drahého materiálu, jako je například třeba nerezová ocel, ale běžně se používá vlastně hliník, protože ten hliník na, to, na tento účel úplně bez problémů stačí. Tak, když se podíváte dolů, tak termická účinnost 94%. Člověk řekl, to je bezvadný, prostě to už asi nejde, nejde o moc zvětšit. No, ono se to trošku zvětší dá, i když je to jako zavádějící, protože na té pravé straně máte kondenzační kotel. A ten kondenzační kotel funguje na tom principu, že vlastně spalováním toho zemního plynu vzniká vodní pára. To znamená, vracíme se na začátek tady téhle prezentace, jak tam bylo spalné teplo a výhřevnost. Takže vlastně oni mě vznikají produkty vodní páry v tom, při tom spalování a myšlenka kondenzačního kotle spočívá v tom, že já chci tu vodní páru v tom, v tom plynném skupenství, tu vodu v tom plynném skupenství vlastně skondenzovat a když ji skondenzuji, tak získám to kondenzační teplo. A to kondenzační teplo můžu použít na oře v té vody, kterou se snažím vlastně ohřívat tím plynovým kotlem. Takže to je pak ukázáno někde tady. Tady vlastně ty kapičky, to je právě ta kondenzace té vodní páry. Takže kondenzační plynový kotel je typicky připojený na odpad, protože tam prostě ta vodní pára. Takže, abyste nemuseli s kyblíkem každý dva dny, každý týden chodit a vylívat to, tak tam máte prostě hadičku, a ona je přímo připojená do odpadu. Udělá se to většinou třeba, že to je do sifonu, k nějakému umývadlu třeba zapojené. Takže vlastně při tom provozu toho kondenzačního kotle, prostě ta skondenzovaná voda plynule odchází do odpadu. No a tady vlastně vidíte, že tady už v produktech toho spalování není ta vodní pára, protože prostě my jsme ji skondenzovali a ona nám v tom kapalném skupenství odchází právě, pardon, odchází, odchází do toho odpadu. A s tím souvisí ještě to, že když se podíváte, tak teplota spalin samozřejmě tou kondenzací poklesne. Takže tady už jsme na nějakých třeba 50 stupních celzia a při takovéhle teplotě už je možné ten kouřovod vlastně vyrobit z plastu. Samozřejmě nemůže to být plast, že si řeknete, půjdu prostě tady do nejmenované firmy, která tady za rohem, nakoupím si prostě plastové potrubí, které slouží na odvod právě třeba z plaškové vody a napojím na to kondenzační kotel, ale prostě existuje certifikované, certifikované odkouření, které je vyrobené v plastu a právě pro účely toho kondenzačního kotle. A s tím poklesem vlastně teploty těch spalin také souvisí to, že když se podíváte, tak tady v, tom, v té spalinové cestě v tom komíně, tak je většinou se nachází ventilátor, protože tím, že vlastně skondenzujete tu vodní páru, ochladíte ty spaliny, tak vlastně už ten tah bývá většinou tak malý, že musíte mít aktivní prvek, který vám žene ty spaliny z toho kotle ven. Takže potřebujete tam prostě opravdu ventilátor, spalinový ventilátor, který se točí a který způsobuje to, že vám ty spaliny vlastně kontrolovaným způsobem opouští ten kotel a tu spalinovou cestou odchází vlastně a do toho okolního prostředí. No a když se podíváme úplně dolů, tak tam vidíte, je ta termická až 108%. Takže si řeknete, no tak jak, jako to je perpetuum mobile, nebo jak to funguje, jak to, že mám 108%, to znamená dostanu víc, než vlastně co do toho vkládám. No v podstatě je to jenom marketingový trik, jo, protože vlastně Ono v případě toho kondenzačního kotle by bylo férové tu účinnost stahovat na to spalné teplo, že jo? protože my tam pracujeme i s tou kondenzací. Akorát, že ti výrobci samozřejmě toho kondenzačního kotle tak to chytře nestahují k tomu spalnému teplu, ale jenom k té výřevnosti. A tím vlastně se dostanou na těch 100%. protože oni z toho dostanou navíc to latentní teplo l 23 které v té výřevnosti vlastně není zahrnuté. Jo, takže tohle je jenom výslední toho, proč můžete vidět, že ta účinnost je prostě větší než 100%. No a tady pak je to nějak trošku podložené nějakými výpočty, takže a, když si to projdete, tak zjistíte, že vlastně ten nárůst té účinnosti může být až 10%. Jo, to, tou kondenzací, která se tam a, vlastně v tom kondenzačním kotli realizuje. Ono je to tady pak někde ještě ukázáno, tady na tomhle grafu, tady to pěkně vidět. Když se podíváte, tak tohle je vlastně graf zhodnocení paliva, jakási účinnost v závislosti na potřebném výkonu. A tam vlastně vidíte, že největší ten rozdíl mezi tou horní křivkou, to je ten kondenzační kotel, a tou dolní křivkou, tou dolní hranicí, což je ten standardní kotel, tak je vlastně zejména při těch nižších výkonech, to znamená většinu času stejně ten kotel provozujete vlastně ne při tom nominálním maximálním výkonu, ale při nějakém jenom částečném výkonu, takže tam pak dává dává vlastně smysl opravdu přemýšlet nad tím kondenzačním kotlem. Ono je to taková klasická úloha, řekl bych, selského rozumu, že jo, protože pochopitelně kondenzační kotel je na pořízení dražší, ale očekáváte, že jeho provozem vlastně v nějakém horizontu ušetříte. Takže to si každý musí spočítat, za jak dlouho prostě nějaká očekávaná návratnost, jestli se to vyplatí, jestli se to nevyplatí a tak dále. Ono je to tady nějak trošku uh, znázorněné, zachycené tady v téhle tabulce. Pokud by to někoho zajímalo, může si to tady, tady samozřejmě projít. Myslím si, že obecně na internetu se k tomu dá dohledat hodně informací, protože obecně jako úspory, energetické úspory, ať už se týká vytápení,